Čauky saláci! Vítá vás Mrzeno u našeho let's play ze hry Minecraft. Vítám vás u 4. dílu a tohle je můj Bertík. A co se stalo od minulého dílu, takže jsem trochu těžil, pak jenom malinko. Jak jsem natěžil jsem pár tohle, železa a redstone, lapis a gold. Teď vám ukážu, kde jsem, a to jsem krabičky, tady jsem těžil. Tady tamhle velká díra dolů, já si to vlastně ukážu. Tak, tady. A tamhle jsem jenom měl jednu řadu jakoby. A zbytek jsem natěžil v dolu, tam jsem narazil na důl. Tak jsem to tam stěžil a co bych chtěl dělat v tomto díle? To jsem ani vlastně nepřemýšlel. Ale snad se něco vymyslí. Takže marně jsem hledal diamanty, protože má 23 levelů. A no, nevím, co s nima dělat. Takže nevím. Takže sugarcane tu mám nějaký. No. Pro začátek asi, jo, tohle jsem chtěl vám říct. Mě nešel rozmnožit Bertík. A když jsem mu dal semínka, tak to šlo. Takže nevím, od jakého updateu to je, protože asi ještě vím, že to šlo jenom pšenicí. Takže teď jdou slepice semínkama, což je hodně dobrý, že se zbavíte semínek. Vlastně pšenicí mi to nešlo. A už se stmívá, tak já budu se muset vyspat. Tak, se tady vyspíme. Tak spíme. Jsme si pěkně vyspali, tak. A ne, on to ještě nevyrostlo moc, tady jsem všechno sklidil, jo. To mi dalo asi 300 kg toho sugaru a já nevím, co budeme dělat, ale dělat barák se mi nechce, tomto. Těžit se mi taky nechce. Takže uděláme asi. Jo. Uděláme si farmu na dýně. No, nemám, takže farmu na dýně, takže jo, farmu na dýně si uděláme. Že bych udělal i automatickou. Asi možná, jo, kolik mám redstone. A sakra, mám málo redstone, tak asi automatickou ne. Ale normálně uděláme si farmičku pěknou. Já radši vyrobím ještě jeden. Těžit vám nechci, to jsem už říkal. Takže teď, kde to udělat? Já se vezmu nějaký. Čím to tak uděláme? Uděláme si ještě nějaký tady. Nějaký ploty. Tak, tolik plotu by mohlo snad stačit. To ty fuň, tyjo. To je fakt hrozné. No nevím, kde to děláme, ale tady je pěkné. Ne, tady budu mít zvířátka pěkný. To děláme, tady máme zase. Tady je místa hodně docela. Díra 1x1x1. Máme mi zastavět. To je fakt nebezpečná 1x1x1. Vy nevíte, jak se můžu úplně lehce zranit.
Takže teď se nic, no nic. Začneme, no já jsem se nevzal lopatu, ale což to nám je úplně ne, co si vymyslím. Ne. No nic. Spadnu, ale to nic není dobrý, takže stánu. Takhle jsme týdně úplně jednoduchá. Já to nechci zase mít tolik jídně. No nic, já nemám, já si to ne. Proč já musím tak skákat? To je hrozný. Takže si vezmu tady ty, protože jsme si udělali několik staků. Pak to musíme osvětlit vlastně, no. Takhle. To jsem šikovný, že jsem to takhle podaří hned na poprvé. Tak jo, růst by to semka by to nemělo růst. To se musím takhle položit vlastně. Ne, jak to vymyslíme? Tak se nám určitě, no. Zase nechci vydělávat jakou dobu, tady dělám nějaký velký díly, 25 minutový, tam pak dám na YouTube jakou dobu. Jsem za nejrychlejší internet zrovna. Nemáme. Tak. Ne, já jsem nemotorní úplně. Já to tu takhle dopleju. Já vím, že to ani nepotřebuje, ale aby to bylo takový hezčí. Tak to je trochu hezčí, no. Já se s tím, jak říkám, dělat, co tak nechci. Takhle, a teď někdy budeme hrát určitě nějakou mapu. By to vypadalo takhle. Ne, to je divný. No nic, nějak se s tím vydělávat nebudem zrovna. Váhle farmička nám úplně bohatě stačí. Já bych si teď šel sklidit a roznožíme kravičky. A teď až první takovýhle díly, nějaký kráťoulinky úplně děláme. Slyším tu zombíka. Tak nám blíží. Ale nevím, kde je, asi tam v tom starém doulu, jak jsem se tam zkoušel něco. Ale to je úplně jedno.
Tady sugarcane. Ten sklízet nebudu úplně. Tak. A ještě na něco bychom udělali farmu. Na co ještě farmu? A to rozmůžu z tohohle. A teď dostanu 2. Na každého se přece dostat nemůže. Já na někoho kliknu 2krát a to je, si myslím, úplně jedno. Tady vzadu nedostanu nikdy. Tady je taková řada dlouhá. Tak, to je hotovo. To bychom měli. Ještě z něčeho já mám udělaný chleba přece. Já ještě vám ukážu to. Nakrmíme tady Bertíka semínkama, ať nemá hlad. To byl náš prostě Bertík. Tak, teď tam má úplně krásně. Jeden si semínka nepapá. On jí všechny semínka. Tak k tomu dáme dýňový semínka, ať se pěkně napapá taky. A ještě bychom chtěli, no já vám ukážu ten důl prostě. Kam jsem si dal ten železný krump? Já vlastně rozbil. To si já ty srandu, já nemám ani jeden ten dřevo. Tak bude tenhle díl kratší, no nevím, když se koukám na čas. Já nemám žádný stopky, no nic, to budu asi muset stopovat, abych nedělal moc hrozný díl, ale zase krátký, tam to byl 13 minutový, pak 25 minutový, to se tam dá jakou dobu. Takže budu spíš dělat kratší a častěji. No, to tam budu dávat přes moc. Teď pojedeme na lyžák, takže to bude taky s videama. Já když mám hodně přetočeno, tak to tam budu dávat vždycky přes noc a ráno hned jdem na lyžák a budeme tam až do večera. Takže to je taky docela blbý. No ale já tenhle díl tam dám asi až po lyžáku, no během lyžáku. Takže nevím. Já to jenom ukážu a ukončíme. No se kouknu ještě na... Čekejte, já si kouknu kolik je, jak dlouho. Takže natačíme pouhých 12 minut. A to je docela dost málo. Tak 15 minutový ještě chci udělat, takže jenom si zkoukneme. Možná něco i vytěžíme. No a já vždycky spadnu za těma krávama blbýma. Ne, že by byly blbý, to nechci jako uražit krávy všechny. Doufám, že jsem se vás nedotknul, kdo má rád kravičky. Postavil jsem si tam pilot pěkně. Teď mi to přikáží. Vyším. Já si udělám novou řadu tady. To je docela dlouhá. No ne, není moc dlouhá. A redstone najdeme, tak to si možná ještě někdy doupravíme tu farmu. A teď ne. Teď ne. Tady jsem našel hordu železa a uhlí. Kopu to ob2. Jo, ob2, musí se ob2 prostě kopat. Doufám, že najdu nějaký ty. Kdyby jsem našel ty diamanty, tak v příštím díle určitě budeme dělat ten table, jak se tady je to. Tady je ten jakoby důl. No, já myslím, že to je důl. Ne, on jde. Jde, ale to nemá jsem teď. To určitě víte, co to je za buk.
že se dá těžit pomocí svíčky. To už všichni ví. Tak. Jinak těžím na 13, tam docela dost často hledám diamanty, ale ještě se mi nepodařilo jako najít žádný diamanty. Samý redstone, ty reaktory jsem minule nemohl najít. Ale bych se do toho nedostal a netěžil bych. Ne, takže bych... Tohle je ten důl. Ano, ano. A je malý, fakt jenom cesta tam. Abych to nenašel nějaký diamanty. Ne, tak to. Tak já jenom chvilinku budu vytěžit a dotěžím v screenu. Tady je zase co? No, zase jsem něco našel, hordu uhlí. A teď neudělám rozloučení s naším Bertíkem. To bude škoda. Byla oslava diamanty najít. Což se nám asi nestane, tak když najdeme nějakou jinou látku, tak to uděláme. Už vím, kde se rozloučíme. Už vím, tady svítící redstone. Svítící redstone má každý rád, každý rád. A neříkejte, že vy ne. Ještě železo. Takže nic, já to nebudu zdržovat. A takže takhle. Takže čau, tak snad u příštího dílu. Čau. Diamanty! Yeah! Máme diamanty! Juhu, máme diamanty! Máme máme 5 diamantů. No tak, konec. Takže čau. Natáčíme.